Krásné ráno, máme tady 16. okénko. Vnitřní důvěra nás dnes dovede k tomu, co je v našem životě skutečně důležité. Mohou se věci měnit. Můžeme být velmi zaujati láskou, důvěrou a tyto kvality pro nás budou velmi důležité. A nějaké povrchnosti, plytkosti, nenechme si jimi kazit náladu. Zaměřme se na to, co je v našem životě skutečně kvalitní, s kým jsme propojeni, jaké máme hranice. A i když kolem nás může být obrovská bouře, tak to, co tu bouři přečkává, to je to pravé, to je to naše. Přeju vám krásný den a hlavně klidný večer. A před usnutím si můžete právě tohle probrat. Čemu vnitřně důvěřuji, komu vnitřně důvěřuji. Protože to je něco nebo někdo, kdo nám v budoucnu velmi pomůže. Tak to je trošku magické poselství. Krásné ráno a přeju krásný den.